krátká videa, aby byly vidět experimenty. A zatím jenom obrázky k tomu, co si budeme povídat. Jo. Takže prosím, ten vektorový potenciál, pro, tady to máme pro malou smyčku, nebo tady pro nějaký obvod, když se podíváte. A toto je v té naší kalibraci, to znamená, máme vektoromagnetické indukce, že se rovná rotace toho vektorového potenciálu. A my jsme si vybrali takový ten vektorový potenciál nebo takovou kalibraci, aby platil tento zákon. To znamená, a máte, tady má být šipka, prosím vás, tady to je vektor, tady to bude určitě vektor, že to bude vlastně integrál přes DL a tady sčítám vektory, tak musím dostat určitě vektor. Takže když se tady podíváte, tady mám smyčku a v tomto bodě tady vlastně dostanu ten vektorový potenciál, takže to seštu po celé té smyčce kolem dokola. My si to dneska ještě uděláme, protože budeme počítat pole malé smyčky. Ano, já se ještě podívám, jak to. Jo, magnetické pole malé smyčky. A zase prosím, stejně jako jsme to počítali v té elektrostatice, spočítáme to. Spočítáme Ačko pro tu smyčku, to znamená vektorový potenciál, jaký v jakém, v každém bodě. A budeme-li chtít určit vektor magnetické indukce, uděláme rotaci A a je to daleko jednodušší, než abychom počítali ten vektor magnetické indukce, protože tam máme vektorový součiny, tím se nám to všechno zkomplikuje. Když to tady, když se podíváte, toto, vidíte kurzor? Slyšíte mě? Ano, akurát vidíme. Ano. Takže když se na toto podíváte, tady má být čipka, tak to jsou vlastně tři rovnice AX, tady mám DLX, AY, DLY, AZ, DLZ, takže tohle to jsou tři rovnice úplně stejné jako pro skalární potenciál v elektrostatice. Jo, a potom, když udělám rotaci to Ačka pro takové pole, prosím, jo, tak dostanu takovýto vektor magnetické indukce. Co je na tom pěkné tady skutečně, že pro daný proud ten vektorový potenciál má stejný směr jako toho proudu. To je vidět tady z této rovnice ještě jednou. Má tam být čipka. Jo. A když budu mít tady nějaký objem, k tomu se taky dostaneme, buď dneska nebo příště v souvislosti s vektorem magnetizace, nebo nějakou takovouhle prstýnek, cokoliv, ale jde o to, že mi tady teče proud a ta hustota proudu, můžu mít tady takhle celý objem. Hustota proudu v každém bodě bude jiná a já, když mám spočítat tento vektorový potenciál zase, aha, jo, tento vektorový potenciál, tak tady je to pro tu šipku a normálně bych to spočítal jako integrál přes objem. Tady se integruje jenom přes DL s tím, že to je DS, je asi konstantní. Takže tohle to nebude ono. No a takhle vypadá ten vektormagnetické indukce pro smyčku. Tady ten, kdybych tady měl normální dipol, tak samozřejmě ten potenciál bude vypadat elektrický. Jinak zobrazovali jsme si to, nebo ukazovali jsme si to vícekrát. Tady ten, ale ta intenzita elektrického pole pro dipol je téměř, až na tenhle ten úsek, ano, tady, je vlastně podobná intenzitě nebo vektoru magnetické indukce pro tuto smyčku. To si taky ukážeme, ano. Ta smyčka vlastně je vytvořená, tady mám kruhovou smyčku a vektor magnetické indukce. To je to, co budeme počítat. A ještě prosím vás, dokud jsme tady, tak poslední obrázek, možná, že se k němu vrátím, pokud se to nesekne. Budeme počítat sílu, kterou působí magnetické pole na proudovou smyčku.
Prosím, podívejte se na to, to je to, co já tam potom neuměle třeba namaluju. Tady mám homogenní magnetické pole. Vzpomeňte si, když jsme měli, když jsme měli elektrický dipol v homogenním elektrickém poli, tak tam působil moment síly, protože já si udělám tady pravouhlou smyčku a vloží mi do homogenního magnetického pole, poteče mi tou smyčkou nějaký proud. Co se bude dít? No tady na tu stěnu bude působit nějaká síla tam. Vidíte to? Normální Lorentzova síla. Na každé to rameno té smyčky nebo žebro té smyčky, rameno té smyčky, stranu té smyčky působí Lorentzova síla. A vzhledem k tomu, že tyto dvě síly na ty příčné strany se vyruší, tak tady na tyto dvě strany mi působí síla, dvojice sil, to znamená působí moment sil a bude se snažit to natáčet. A závisí to samozřejmě na tom úhlu, když to bude ležet té rovině, ta síla, to bude roztahovat tu smyčku, ale nebude ji natáčet, kdežto, když bude ta smyčka nakloněná, tak na ní bude působit moment síly a ten moment síly zase způsobí nějakou energii, nějakou potenciální energii, když se ta smyčka natočí nebo natočí. Takže to je pro vložení smyčky do vnějšího magnetického pole. Tady to je do homogenního a v homogenním se ta smyčka natáčí. A druhou věc, kterou pak si spočítáme, stejně jako u toho elektrického pole, že vezmu smyčku a vložím mi do nehomogenního magnetického pole a tam mi na ní bude působit síla, která ji bude celou tu smyčku někam vtahovat. Proč mluvíme o smyčkách? Prosím vás, tam se jedná o tu věc, že my jsme si říkali, že máme magnetizační proudy a ten problém je v tom, že třeba samotný elektron, samotný proton má magnetické pole. Přitom tam proud jako takový se nedá říct, že teče. On má vlastní moment. Vlastní moment setrvačnosti, vlastní moment hybnosti, každá částice, ale nedá se mluvit o tom, že by tam tak nějaký proud. Navíc, když si vezmete neutron, tak ten není ani nabitý a přesto má nějaký vlastní dipolový moment. Takže i ten neutron si můžu představit jako takovou smyčku, kde tady teče proud, ale přitom má nulový náboj. A ten proud, který teče a vytváří mi to magnetické pole, tak to je ten magnetizační proud. A z toho, co jsem řekl, je celkem zřejmé, že ty smyčky jsou velice malé a my se na ně vlastně díváme z dálky. Takže něco podobného, jako byl ten multipólový rozvoj, nebo úplně stejnou věc uděláme tady, akorát, že tady ten, v případě toho magnetického pole, ten multipólový rozvoj je komplikovanější. A když jsem to zkoušel počítat sám od sebe, tak jsem to asi za den vzdal a šel jsem to vyhledat do Tama. V knížce Tama to bylo pěkně udělané. Jinak většina těch, jo, protože tam je potřeba dosadit třikrát identitu z toho matematického aparátu, co jsme měli z té analýzy vektorových polí. A když tam uděláte chybu, tak se k správnému výsledku nedopracujete. Takže to vám ještě taky ukážu. Takže dneska se budeme zabývat těmito věcmi, to znamená od toho, vyjdeme od toho vektorového potenciálu, potom magnetické pole smyčky a smyčku v magnetickém poli. Ale ještě předtím, než se k tomu dostaneme, my jsme posledně dělali, jestli se nemýlím, já se ještě podívám, plošné proudy. Začali jsme plošnými proudy, skončili jsme tím vektorovým potenciálem a ještě udělejme si takovou věc jako energii magnetického pole. A jo, kde jsem? Teď jsem něco. Jo, tady jsem. Energii magnetického pole. Takže tady k tomu to je asi vše. Ještě jednou prosím, já tenhle ten obrázek potom namaluju neuměle, ale
ta podstata by měla být jasná. Tady teče proud. Proud je soustava nábojů. Lorentzova síla Q krát V krát B, pokud neexistuje elektrické pole, V krát B vektorově. A to je na jeden náboj. A když mám těch nábojů moc, tak to ještě vynásobím hustotou. A když vynásobím velikost náboje hustotou a rychlosti, tak dostávám proud. Takže to je proud krát element délky. Takže pak ta Lorentzova síla je I krát L. Jo, tady ta Lorentzova síla, která působí, je I krát L jako vektor a vektor magnetické indukce vektorově. Jasný, mohlo by to být. Jo? A ty síly, tím, že tady mám vlastně obdélníkovou smyčku, tímhle způsobem vloženou do pole, tak ty síly jsou tady stejné. Prosím vás, kdybych tu smyčku tam vložil nějak šikmo, tak na tuhletu, jo, teď ji mám vloženou tak, že je ten úhel tady phi mezi vektorem magnetické indukce, a kdybych si tady představil kolmici na plochu té rovinné smyčky. Kdybych ji tam vložil nějak různě šikmo, no tak bude působit síla na každou z těchto stěn. A to je to, ale zas ten výsledek bude stejný. To vám ukážu ještě na konci toho povídání. 42. Jo, zahrávání jsem nespustil. Spustil někdo? Spustil, výborně. Jo, můžeme na tabuli na chvíličku. A první věc, kterou teda udělám, nevím, asi je to v souladu se skripty. Podíváme se ještě, co jsem měl. Jo, napsal jsem Maxwellovy rovnice. Udělali jsme vektorový potenciál. Jo, z toho vektorového potenciálu pak můžeme spočítat nebo dostat zpátky toho Biot-Savarta pro smyčku. Prosím vás, na to se když tak podívejte, to je dost takové celkem jednoduché počítání, moc v tom myšlenek není. Takže podívejme se na zase energii magnetického pole. Prosím, vzpomínáte si, jak jsme dělali energii elektrického pole přes kondenzátor? My jsme ukazovali, že hustota energie elektrického pole, to znamená, že to je to, je hustota energie elektrického pole, to je to epsilon 0 E na druhou půl. Ano, dělali jsme to přes kondenzátor, a to tak, že jsme nabíjeli kondenzátor. A nebo bychom to mohli udělat tak, že vezmeme kondenzátor, dvě desky kondenzátoru, jedna je nabitá kladně, druhá záporně, a otáhneme od sebe. Když je otáhneme od sebe, tak budeme působit sílu proti dráze a zvětšíme tím potenciální energii. Vzpomenete si na to, prosím, rozumíte mi? Odpovězte aspoň někdo. No a teď jenom povídám, ani mi nevidíte. Nebo vidíte, nevidíte. Slyšíte mě? Ano. Vzpomeňte si na ten, já to říkám o tom kondenzátoru, že to použijem. Vzpomeňte si na ten kondenzátor. Já takhle napiju kondenzátor, tohle bude kladně, tohle bude záporné. Mezitím je pole. Energie vlastně toho kondenzátoru, energie toho pole ukrytá mezi těma dvěma deskama. Já když si desky od sebe otáhnu, tak budu působit silou po nějaké dráze, to znamená, udělám energii, a energie proti síle je potenciální energie, kterou jsem vytvořil. Ano, to znamená, že F krát DL je potenciální energie, a tím, jak to otáhnu, tak vlastně zvětším objem mezi tím a zvětším i tu energii uvnitř. Ta hustota energie mezi těma deskama kondenzátoru. My jsme si říkali o té lokalizaci energie tím, že jsem dotáhl ten náboj třeba z nekonečna sem. Tady ta lokalizace energie taky. Prosím, když budou ty desky uprostřed, nebo dám je od sebe dál,
tak ta energie musí být lokalizovaná na té vzdálenosti, protože ona vzniká tím, že to natahuju. Na tomhletom kousku, když mám tu desku tady, tak na tomhletom kousku při tom přiblížení získám jenom malý dílek energie. A ta je lokalizovaná v tom prostoru a hustota energie je právě množství energie na jednotku objemu. A to teď zkusíme, to teď uděláme na tom pro magnetické pole. A zase prosím, já si vezmu kondenzátor a ten kondenzátor poběží. Tím se vytvoří magnetické pole. Vezmu si prošné proudy. Pamatujete si minule, bylo to dost komplikované, když jsme dělali transformaci E a B, ale snažil jsem se to udělat tak, aby to bylo pochopitelné. To znamená, mám-li kondenzátor, který vůči vám běží, takhle daleko, běží vůči vám a vy tady stojíte, tak vy cítíte elektrické i magnetické pole. Když vy se rozběhnete proti tomu kondenzátoru, tak cítíte změnu elektrického a magnetického pole. A v podstatě je jedno, jestli vy běžíte proti němu, nebo on běží proti vám, tak proto ten výpočet byl nejjednodušší takový, že já když ten kondenzátor zastavím, tak mi tam zůstane jenom elektrické pole a pak se rozběhne proti vám rychlostí takovou, aby to elektrické pole rychlosti proti vám takovou, aby tam vzniklo to elektrické a magnetické pole. A transformace mezi tím stavem, kdy běží jenom ten kondenzátor proti vám, nebo když vy běžíte proti běžícímu kondenzátoru, nebo současně s ním, ale jinou rychlostí, tak to byla transformace intenzity elektrického pole a vektoromagnetické indukce při Lorentzových transformacích nebo při přechodu od jedné inerciální soustavy ke druhé. Prosím, to, co jsem teďka řekl, je celý princip toho, jak se to počítá. A to, že to pak počítá půl hodiny nebo hodinu, to je jiná věc, pokud tohle to víte, dopočítáte to. Takže a teď já udělám tu věc, že si zase vezmu ten můj kondenzátor, bude tam nějaké magnetické pole, deska, která běží. Prosím vás, ještě ke všemu, to nemusí být úplně nabité. Tady se mi teď bude už jednat jenom o ty proudy v těch deskách. To znamená, že já tam teď to přeženu, můžu tam mít takové ty roviny, kde mám elektrolyty. Nemusí to být nabité. Zase je to jenom model s tím nabitím. Nemusí to být v tomhle případě nabité. Co je důležité, aby mi tam tekly ty lineární nebo ty plošné proudy, ano, v té ploše, tady i tady. A pokud mi ty proudy potečou tady sem, tak zase z toho, co jsme spočítali minule, tady ten vektor magnetické indukce bude nulový, ten vektor magnetické indukce bude jenom mezi těmi deskami, kde mi tečou proudy, anebo je to vůbec celkem jedno, jak je to vytvořené. A ta jedna deska na tu druhou a ta druhá na tu první bude působit Lorentzovou silou. To znamená, já když to roztáhnu, tak opět musím vykonat práci proti Lorentzově síle, tím zvětším to pole uvnitř a mám hustotu magnetického, mám hustotu energie magnetického pole. Prosím, aspoň dva odpovězte, tři. Je to jasné? Ta myšlenka, ten výpočet potom je komplikovanější trošku. Ano. Tak a jdeme na papír. To, co udělám první, že vezmu teda jednu desku a vložím ji do magnetického pole. Na ní bude působit Lorentzova síla, protože tady takhle tečou proudy, ano? Takhle tečou proudy a mám to ve vnějším magnetickém poli homogenním, působí na to Lorentzova síla, tady teče proud. Ta Lorentzova síla mi to bude tlačit jedním směrem, ale já to držím na místě. A když to držím na místě, tak tady to u desku, jak mi teče proud, tak zase vznikne magnetické pole tady na jednu stranu, tady na druhou stranu. Takže a když ta deska bude nekonečná, prosím zase, je to jenom ilustrace, ale kdybych si vzal jenom kondenzátor nebo desku a brát to velkou, brát to někde kolem středu, tak ten výsledek bude stejný. Ano, my jsme si ukázali, že pro tu nekonečnou desku, kterou tečou ta hustota proudu lineární alfa, to znamená, tou plochou teče proud alfa lineárně, to protože když to vynásobíte úsekem na té desce, tak dostanete proud. Takže ten proud, který mi teče,
když je nekonečná, tak je to prostě konstantní nezávislé na vzdálenosti. Stejně jako když máte nekonečnou homogenně nabitou desku, tak ta intenzita elektrického pole je konstantní nezávislá na vzdálenosti. A jo, takže já půjdu na tabuli a napřed začnu s tou jednou deskou v magnetickém poli a pak vezmu dvě desky a krásně to spočítáme a uvidíme i co počítáme, což je většinou důležité. A ještě jednou prosím, omlouvám se, ono toho opravdu teď začíná být moc, a hlavně je tam moc počítání a zase důležité je vždycky uvědomit si nebo přijmout ty základní myšlenky. Takže začneme zase plošné proudy. Nazveme to nějak tak, jak to má štábní kulturu. Plošné proudy, tlak a energie magnetického pole. A znovu začneme tím, že si vezmeme tu moji desku. Ano, prosím, zase já ji namaluju konečnou, ale představte si, že je nekonečná, že tam nejsou ty okrajové efekty, až budou dvě desky u sebe. A tady jdou deskou, mi potečou proudy. A když tam udělám takhle zadek šipky, tak to znamená, že mi tam tečou proudy. Tam a všechny ty proudy, nebo ta hustota lineární alfa. Alfa se rovná konst. A teče to všecko v tomto směru. No. A tím pádem tady vytvořím tyhle ty proudy, mi tady vytvoří pole, a to je takhle krát R, takže tady bude P rovno, to jsme odvodili minule, ano, čekajte, radši ještě dál, tady bude B rovno nahoru minula, jo, dl krát r minula krát alfa půl a bude směřovat nahoru a tady bude b rovno minula krát alfa půl minus, protože bude směřovat dolů. Ano? Tohle to by mělo být pochopitelné. A teď udělám tu věc, že vezmu vnější pole B0 a vložím to do pole B0. Co se stane? Dvě věci. Za prvé, tato dvě pole se mi sečtou, tady i tady, ano. Když tam budu stát, tak dostanu výsledek, jako vektor magnetické indukce je vektor, takže tyto dva vektory se mi sečtou. Jo, prosím vás, já jsem to nedělal, ale zkuste tento vztah ještě odvodit z Ampérova zákona, ano? Jo, že tady uděláte takovouto smyčku a ten tok po té smyčce díky symetrii bude roven právě, nebo ta cirkulace po té smyčky bude rovna minula alfa a na každou stranu přijde půlka, když to spočítáte, ano? Takže když to vložím do toho vnějšího pole B0, tak za prvé dostanu tady B vpravo, vlevo, B vlevo, plus B, a B vpravo, vektor magnetické indukce vpravo, bude roven B0, špatně zase, tak, plus B, B0 minus B. Tady jdou proti sobě, tady jdou spolu, takže toto je výsledek. Prosím vás, píšu tam jenom velikosti, směry jsou dané. No. A na tu desku tady působí Lorentzova síla. Takže to jo. Tohle to je první věc, kterou tam dostaneme. A druhá věc, kterou dostaneme,
je, že na tu desku působí Lorentzova síla. A ta Lorentzova síla bude dána, protože to jsou proudy v tom vnějším poli. Prosím, teď to vezmeme opravdu úplně jednoduše. Tohle to jsou jednotlivé proudy ve vnějším poli. Tady jsou takhle vlákna ve vnějším poli, kterým teče proud. A na každé to vlákno působí Lorentzova síla. Takže to je pole. A za druhé máme Lorentzovu sílu, která bude působit na tu desku. A na každý ten úsek té desky nějaké to delta L. Jo, já si tady vezmu nějaký úsek takhle delta L a výšku velké L. Ano, takovej to úsek si vezmu. A teď mě zajímá síla, která působí na ten úsek. Tady teče proud, takže to FL se rovná I z Lorentzovy síly krát delta L krát B0. Ano, to by mělo být celkem. Jo, zase I krát delta L dostaneme celkem. Jednoduše zase říkali jsme F se rovná, když tam není elektrické pole, Q krát V krát B, už jsem to říkal. Prosím vás, důležité pro ty smyčky, taky to bude důležité. A když tam bude hustota těch nábojů N, tak mám, že F se rovná N Q na, co tohle to je na jeden náboj, tohle to je na N nábojů, zase V krát V a tohle to je na N nábojů, když ta hustota bude N, tak já dostanu, že tam budu mít na nějakou délku F, na nějakou délku delta L, bude zase rovno N, Q, V, D, L, krát B, a D, L musí být rovnoběžné s rychlostí. Já si tady opakuju něco triviálního, prosím. Jo, a tohle to není nic jiného, než ten proud, který teče to je množství náboje, N nábojů, každý nese náboj, tohle to je rychlost, tak to je celkový náboj, který mi teče v tom směru, takže prosím zase nic jiného než Lorentzova síla. No a my si pokusíme teď určit nebo zjistit, jaká síla mi působí na DL, a to I se rovná alfa krát L, ano. Tohle to je vlastně ta lineární hustota, když to vynásobím touhletou vzdáleností, tak to je přesně to, co mi protéká tímto úsekem. No a zkusme teda spočítat, čemu se rovná nějaké to delta F, co mi působí na ten úsek velikosti L, to znamená F na, jo, ne, zpátky. Tohle to mám, dobře. Delta L. Dáme větší delta F L. Je to, co mi působí tady na tuto plochu, ano? Protože ten proud mi teče tady a působí. Jo, je to síla, která působí na tuto plochu. Prosím, jestli to trošku motám, omlouvám se, ale mělo by to být pochopitelné. Tam teče takový proud. Pole je konstantní, takže působí na všecko stejně. Takže když si vezmu jenom tu velikost delta FL, potom to se rovná I. A teď se skutečně to pole je směrem nahoru, proudy tečou kolmo, všecko funguje, takže to I krát delta L krát P0. Teď dosadíme, že to alfa krát I krát delta L krát B0. A toto alfa krát I krát
A jo, tady má být ne i zpět. Jo, i je alfa krát L. Alfa krát L. A toto není nic jiného než plocha. Takže to je to delta S. To se rovná alfa krát D0 krát delta S. No a už jsme, už máme nakročeno na to vlastně určit tlak. Takže ten tlak delta F, já jsem tady napsal velikost, ale napíšeme to i tímhle tím způsobem. Tady má být šipka ještě, abychom to měli správně. Tady můžu dát taky šipku a tady už dávat nemusím. Delta S se rovná, to je vlastně tlak na tu desku. A to mi vyjde, že to je alfa krát B0. Ano? No, ale teď, a zase takový docela hezký krok, já si to alfa, a to tady mám B, pole vlevo, pole vpravo, když se na to podíváte. Já si to alfa můžu vyjádřit. Máme to tady, jo, tady to máme. Já to ještě tady dopíšu. To se rovná B0 plus mi 0 alfa půl. A tohle to se rovná B0 minus mi 0 alfa půl. Takže to B vlevo bude rovno. Takhle, to B0 bude rovno. Takže to B0 bude rovno jedna polovina B vlevo plus B vpravo, ano? A to alfa bude rovno, tady ty poloviny máme, to alfa bude rovno B vlevo minus B vpravo lomeno mi 0. Jo, prosím, normálně, jenom já tady mám vyjádřený ten tlak přes alfa a přes B0. A já si to můžu vyjádřit jako vztah mezi polem vlevo, polem vpravo. Je to jedno jednoznačné určení, ale ta představa fyzikálně je potom krásná, že když budu mít na jedné straně silnější pole, na druhé slabší pole, tak to silnější pole mi to potlačí a už tam vidíte tu energii a tu sílu toho pole. Takže já můžu napsat, za to alfa dosadíme, jsme řekli 1 lomeno mi 0 krát b vlevo minus b vpravo a za to pole b 0 dosadíme, tam bude jedna polovina b vlevo plus b pravo. Krása. A výsledek bude b vlevo na druhou minus b pravo na druhou a lomeno 2 mi 0. No a dostali jsme výraz jako rozdíl těchto dvou polí. A teď prosím, to je tlak na tu desku. Tlak na tu desku. A teď si vezměte, že co mi dělá tato deska. Kdybych tady neměl to vnější pole, tak tato deska mi na této straně vytváří homogenní pole, na druhé straně mi vytváří homogenní pole obrácené. Ano? Tak, když si dám takhle vedle sebe teďka dvě desky, a teď, no, jak to udělat? Dám si vedle sebe dvě desky, jo, a uděláme to tak, že potečou proudy obráceně. Tak teď si vezmu vedle sebe dvě desky. Každá deska vytváří homogenní pole na levé straně, homogenní pole na pravé straně, mají obrácený směr. A teď do toho homogenního pole dám tu druhou desku. A zase přitáhnu to všecko za vlasy a řeknu, nechť ty proudy jsou v těch deskách stejně velké, plošné, obráceně tekoucí. Proč obráceně tekoucí? Protože kdyby byly stejně tekoucí, to pole uvnitř se mi zruší, kdežto když budou obráceně tekoucí, tak tady to B bude nula. Takže já to udělám tak, že tady mi poteče pole. Tady nech mi to teče tam. Ano, ten proud. Prosím, ještě jednou, jedná se už jenom o proudy. Já si to můžu představit jako nabitou desku, která
mi běží vůči mně, ale tam bude i to elektrické pole, ale to teď nepočítáme. A tady, nech mi to teče vůči mně, ano? Tak, řekli jsme si, že když to teče tam, tak tady to, teď jsem to udělal, ne, uděláme to líp. Promiňte, uděláme to líp, aby to bylo názornější. To jsem nedomyslel. Tak, to je ono. Jo, tady teče ten proud směrem ke mně. To je to desce tak. Jaké bude pole od této desky tady? Tady bude nějaké, jakou barvu tam máme? Jo. Tady bude alfa, tady bude taky alfa, akorát že obráceně. Takže tato deska mi potom vytvoří tady pole B. Tady pole taky zpátky. Tady pole nahoru, tady pole dolů B. Tady pole dolů B. Tato deska mi vytvoří tady pole. Tady pole nahoru B, tady pole dolů B, tady pole nahoru B, protože teče v obráceně. Trošku to ještě tady upravme. Ano, takže vidíte, že tady budu, tady je něco špatně. Špatně je toto. Tady bude pole takto. Tady bude pole takto, tady budou ta pole. Takže vidíte, že díky vlastně tomu, že ty proudy tečou obráceně, tady bude pole B rovno 0, tady bude pole B rovno 0. A tady na tu desku bude působit síla, která bude daná, teď já si vyberu jednu z těch desek, a buď to BL bude pro tuto desku rovno 0, nebo BP pro tuto desku bude rovno 0. Bez abych nemusel dělat znaménka, vezmeme si tu desku BP a zajímá mě tlak, který na ní působí. Tlak na tu zelenou bude roven BL na druhou lomeno 2 mi 0, ano. Ten tlak, to bude to pole vlevo na druhou, lomeno 2 mi 0. To se rovná B na druhou, lomeno 2 mi 0, protože uvnitř je to pole B. Ne, to už je špatně. Špatně, něco je špatně. Už vím. Takže to bude B vlevo na druhou lomeno 2 mi 0. B vlevo je B, takže není na tom co řešit. To je tlak na tu zelenou desku. No a teď mě zajímá, jo, a práce F A se rovná F krát D, to znamená, když tu desku posunu o nějakou vzdálenost D, vykonám práci. Vykonám práci zase s nebo proti tlaku, takže potom podle toho, na kterou stranu působím. Takže P krát D se pak rovná F krát D lomeno S na celou tu desku. P je tlak na jednotku plochy a potom, když to vezmete, tak P krát se rovná tlak krát vzdálenost lomeno plocha krát vzdálenost, o kterou jsme to posunuli. No, ale co je toto? Toto je objem, toto je vykonaná práce, tudíž energie, takže tohleto je rovnou hustota energie, ta se rovná P na druhou lomeno 2 mi 0. Prosím, může vám to připadat, že to je vyumilkovaný, ale já hledám způsob, jak to vysvětlit, jak
vlastně ukázat, jak vzniká to pole. Na kondenzátoru to bylo celkem pochopitelné, takže teď jsme se dostali k nějakému kondenzátoru, který nemusí být nabitý, ale jehož deskami tečou proudy. Takže tam působí zase Lorentzova síla. Jedna deska vytváří Lorentzovu sílu na druhou, druhá na první. A já si tu Lorentzovu sílu zase můžu napsat pomocí pole uvnitř a vně, protože ty plošné proudy, jako jsme to udělali na té jedné desce. A takže tohle to je hustota energie magnetického pole, prosím. A potom výsledná hustota, všimněte si, že ten výraz je stejný, napíšeme hustotu elektromagnetického pole, celého elektromagnetického pole, tak ta bude rovna epsilon 0 e na druhou půl plus b na druhou lomeno 2 mi 0. A zase chci upozornit, všimněte si tady toho, že mi 0 je ve jmenovateli, epsilon 0 je v čitateli a ty výrazy jsou stejné. Když si vezmeme ten běžící kondenzátor, když jsme dělali transformaci EB minule, tak zase ten invariant, který jsme tam měli, se dá nazvat, že E na druhou epsilon 0, protože tam bylo to Cčko, minus B na druhou lomeno 2 mi 0 se rovná konst. A je to invariant při Lorentzových transformacích, ano? A teď už vidíme a víme, co ten invariant znamená. Je to vlastně, že když ten kondenzátor, teďka když mluvím o nabitých deskách, prosím vás, nemotám to moc. Já mám pocit někdy, že moc skáču z jednoho na druhé, ale je to proto, aby se to trochu pochopilo. Takže ten invariant mi říká, když ten kondenzátor je v klidu, tak mám takovouhle hustotu energie, a když si vůči němu rozběhnu, tak tahle ta hustota energie se mi zvětší, protože se mi zhustí náboj, ale současně mi tady přibude magnetická energie a když to odečtu od sebe, tak to je pořád energie toho kondenzátoru, který je v klidu. A to je ten invariant. Prosím, takhle se to dá celé chápat. Takže tolik té energii elektrického pole. A pojďme se podívat na tu malou smyčku, což bude takový základ pro další naše analýzy. My si vezmeme na začátku malou kruhovou smyčku a pokusíme se spočítat pole malé kruhové smyčky. A ta malá kruhová smyčka, opakuju ještě jednou, je důležitá, protože je to něco, co odpovídá dipolu. Až sem, vše, co jsme udělali, až na ten vektorový potenciál, jste víceméně mohli udělat už na střední škole, nebo možná někteří udělali. A ten vektor polarizace a magnetizace byl na střední škole velice zřídka a ten matematický aparát už vůbec ne. Takže teď se podíváme na magnetické pole malé smyčky. Zavedeme si amperu magnetický dipol v souvislosti s touto smyčkou. Prosím vás, tady je to názorné pochopitelné. Až uděláme multipolový rozvoj, tak z toho nebudem chytrý nikdo, protože to je identita, identita, identita a já si ty identity představit neumím. Ale většinu ne, co která znamená. To, že to dá spočítat, že to tak, to je jasné, ale co ty identity znamenají přímo u těch polí v přírodě, to nevidím a jestli to někdo z vás vidí, je to velký dar a važte si toho a rozvíjejte to, prosím. Takže magnetické pole kruhové, to je dobře řečeno, smyčky. A ještě napíšeme malé magnetické pole, malé kruhové smyčky. Kruhové dáme do úvozovek, protože pak ukážeme, že to může být pro jakoukoliv smyčku. A namalujeme si k tomu obrázek. Zase tady budu mít kruhovou smyčku. Zase prosím vás, vezmu si soustavu souřadnou tak,
abych tady měl x, nebo y, to už jedno, x, jo, y a nahoru z. Není to nic proti žádné obecnosti. Mám-li počítat, soustava souřadná mi to počítání zjednoduší. Poloměr té křivsmyčky bude R s čárkou. R s čárkou. A tou smyčkou nech mi teče proud. I v tomto směru, ano? Já chci zjistit magnetické pole této smyčky. Zase prosím, zkusíme to udělat obecně, ale přitom si pomůžeme symetrii. Hned řeknu jakou. Já si vezmu bod, který bude ležet v rovině x, y, ano? To znamená v rovině 0, teda v rovině 0, y, z. To znamená, já si vezmu nějaký bod tady a ze symetrie, to je, leží mi v této rovině, ano? A ze symetrie já vím, že to pole musí mít, nebo ten vektor, vektorový potenciál musí mít směr jenom složku AX v tomto bodě. Proč? Vzpomeňte si, AX se rovná integrál DL lomeno R. A když si tady vezmete DL a vezmu si teď tento element, tento element na smyčce a odpovídající element na druhé straně na smyčce, tak tady to DL bude mít tento směr, tady to DL bude mít tento směr. DY bude mít tento směr, DY bude mít tento směr, takže ten vliv tady se mi vyruší. A ta vzdálenost odtud sem do toho bodu, já ho vezmu zpět. No já si vezmu ten bod tady, aby to bylo. A bude tady jenom složka AX. Takže v té rovině XYZ bude složka AX. Vzpomeňte si ještě na ten obrázek, co jsem dneska ukazoval. Ukazoval na začátku s tím vektorovým potenciálem. Když tady poteče proud je, tak tady bude takovýto potenciál. Když tady teče proud obráceně, ano, když v té smyčce teče proud, tady musí téct obráceně. To znamená, že tady ten proud bude působit v tom bodě, způsobovat vektorový potenciál, který bude obrácený. Ale tato vzdálenost je větší než tato vzdálenost. Takže tím pádem tady ten vektorový potenciál bude mít tento směr. Tohle to můžeme říct vo všech bodech, ano? Tento poteče sem, tento poteče sem. Tato vzdálenost je větší než tato vzdálenost. Ale u těch y už to, a u těch ostatních složek už to neplatí, protože tady ta y složka je sem, tady ta y složka je tam a ta vzdálenost je stejná. Takže se to musí vyrušit. Prosím, je to pochopitelné. Je to krásné, je to rozpitváno do detailu, takže potom ten potenciál bude vypadat takto. Prosím vás, ozvěte se občas, aspoň řekněte, že něčemu nerozumíte, ať nemám pocit, že mluvím do větru. Je to trochu pochopitelné? Ano, je. Ano, je. Jo, prosím, zase mě to nepřipadá úplně tak triviální, protože já to tady, proto se snažím to tady nějak slovně vysvětlit. No ale je to bez újmy na obecnosti. A teď budeme, čemu se bude rovnat? Tady si vezmu nějaké DL někde, ano? Tohle to je. To R s čárkou znamená, že to obíhá. Tady
já si tady vezmu nějaké, třeba tady si vezmu nějaké takhle DL zase s čárkou, že je to na té knižnici a uděláme tu věc, ta smyčka bude malá a my budeme daleko od ní zase, prosím, ano. Tady tohleto je, tohleto označíme velké R, malé R, stejně jako jsme to měli u dipolu a u multipolového rozvoje. A tady tohleto bude R, to je s čárkou, ano, to je poloměr. Takže velké R se rovná R minus R s čárkou. A tím, že jsme ve velké vzdálenosti, tak chceme vyjádřit ten potenciál jenom, jo, tady mám A, i vzetu pořádku, ten potenciál chceme vyjádřit jako funkci toho R. Zase, vzpomeňte si na Taylorův rozvoj, na multipolový rozklad. Takže to bude takové přiblížení, řeknu i kde. No a já si vezmu to moje, já už budu psát rovnou DL s čárkou místo delta L, ano, ono to je celkem už. To bude delta X, delta Y a DZ s čárkou. Tohle to je to moje DL s čárkou. Je, bude vždycky rovnoběžné, bude rovnoběžné s DL, takhle, s čárkou. Čárkované, že jsme uvnitř. No a je krát S bude proud I, kde S je průřez drátu, ano, nebo smyčky, průřez smyčky. A já v tomhletom bodě, to je, ten bod bude 0, Y, Z, Xová je nulová, vyjádřím to AX. Takže to AX, a to už se počítá krásně, protože tam mám jenom Xovou souřadnici z té hustoty proudu, -0/4π, je to stejné jako u elektrického potenciálu, integrál přes L s čárkou. Přes L s čárkou zase znamená přes celou tu smyčku. A teď tady budu mít, buď, jo. No, my jsme tam udělali je, jo, je X, já to napíšu, S, tohle to je ten proud krát DL s čárkou lomeno R. Prosím vás, tohle to je ten obecný vzorec, je X, ale já to je X bude stejné jako to DLX, ano, je X se rovná je, nebo jo. DX lomeno DL. Jo, chtěl jsem tím říct, že ta Xová složka proudu bude záviset na místě, kde to je. Prosím, řekl jsem to dobře. Rozuměli jste tomu? Tohle to je to moje DV s čárkou. A to je to je X. A to je X, jo, tohle to je DV s čárkou. A ten integrál je dán tímhletím vztahem. To je to odvození z vektorového z toho vektorového potenciálu. A právě jsme vyhledali takovou kalibraci, aby ten vektorový potenciál byl spočítatelný z hustoty proudu. No a když můžu dosadit za jx dlx, takže to uděláme, takže ax, jo, to je jx dosadím. Odtud se rovná -0/4π, -0/4π, jx krát s, v tomhletom bodě je, v každém bodě to bude proud, takže to bude i krát
nebo integrál s čárkou, pak mi tam zbyde z toho dl s čárkou, dx s čárkou, znamená r. Tady je dl s čárkou, je x, je dx, jo, znamená dl, takže s čárkou, stačí takhle, jo. Prosím, je to trošku srozumitelné ještě. Já jsem možná tady smutal něco jednoduchého, ale znova opakuju, tady teče takto proud, tady je nějaký element DL s čárkou, já to, tohleto je výraz pro výpočtu, pro výpočet vektorového potenciálu přes, zpátky, tohleto je to moje DV s čárkou, a já tu xovou složku z toho ječka převedu do xové složky z toho lka, což můžu udělat, protože j a dl jsou rovnoběžné, proud teče ve směru tečny a dostanu tento výsledek. No a to přiblížení, řekli jsme malá smyčka a to r je daleko, to znamená, že teď uděláme věc, že R bude daleko větší než R s čárkou. Malá smyčka z dálky. Prosím vás, je to stejné přiblížení jako u toho elektrického dipolu, když si vzpomenete, taky jsme tam měli dvojici nábojů. A teď je otázka, jak to budu integrovat, protože tady mám R. To znamená, já bych se musel napsat R minus R s čárkou. Zase výhoda, tady je velikost jenom, ano, tady je vzdálenost, tady není žádný vektor, takže bychom se mohli zase napsat z kosinové věty přes úhel, ale my to uděláme trošku teďka jinak. Zase řekneme si, že tady budu mít úhel theta, o který bude ten průvodič sklopený vůči rovině té smyčky, a zase, no, udělal jsem to obráceně, prosím, měl jsem pustit ten proud obráceně, možná, budiš. No. Jo, kdybych pustil ten proud obráceně v kladném směru, tak bych mohl říct, že ta plocha je směrem nahoru, ale dostaneme se k tomu. A čemu se rovná to R? Prosím, a teď tady bude to přiblížení, že já budu na chvilku, díky tomu, že to ta vzájemnost je větší než, vohodně větší než poloměr té kružnice, tak já řeknu, že to R bude přibližně rovno R s R minus Y s čárkou krát sinus R minus Y s čárkou krát sinus teta. Ještě jednou, čárkované jsou ty, co jsou uvnitř, to znamená Y s čárkou je tato vzájemnost. A když si to namalujeme znova, tak jo. Tak, tady mám tu moji smyčku, ano. Se špatně. Tady mám tu moji smyčku. Tady mám R. Tady mám R s čárkou, tak. Tady je úhel theta a tím, že je to velice daleko, tak já neudělám moc velkou chybu, že řeknu, že tyhle dvě vzdálenosti, nebo tyhle ty dvě čáry jsou přibližně rovnoběžné, ano. Tohle to je můj úhel theta. A tohle to není nic jiného než Y s čárkou, protože zase, prosím, nevím, jak to mohl to nějak ukázat, ale nevím jak. Představte si,
že abych spočítal to AX, tak já potom musím integrovat přes celou, já musím integrovat přes celou tuhletu smyčku, ano. To znamená, že v tomhle bodě, a tady mám zase tohleto, tohleto, a ta ten rozdíl mezi touhletou vzdáleností a touto vzdáleností bude dán y s čárkou krát sinus teta, a to teta zůstane to původní, ano. Takže to je v tomhletom bodě, já to ještě zkusím namalovat. Teď si představte, že budu na jiném bodě. Zase ten můj bod A je tam, kde byl. Ten můj bod A je tam, kde byl. Tak, já budu v tomhle bodě, takže já budu mít tady R a tady budu mít R. Zase do téhož bodu. Tohleto, tahle tam vzdálenost bude to moje y s čárkou. Když to bude tady na stejno, tak ty vzdálenosti budou stejné k tomu bodu, ano? Takže ten bod y s čárkou, tahle ta, jo, tahle ta hodnota tady je y s čárkou, to je v průmětu, to znamená, bude platit zase tohle, to je teta, a bude platit stejný vztah mezi touhletou vzdáleností a touto vzdáleností. A když to vyjde tak, že když to vyjde tak, že tady mám smyčku, tady bude jedno R, tady bude druhé R, tak tyto dvě hodnoty budou stejné, ano? A tady už to bude zase do záporna. Je to zřejmě pochopitelné trochu. Jo, takže to R bude R krát y s čárkou, minus y s čárkou krát sinus teta, což je tento úsek, na tom začátku je to jasné, ale jak to poběží kolem dokola, tak to sinus teta poroste, to y poroste až po hodnotu R, takže tady to bude, až bude sinus teta 1, tak tady bude velké R rovno malému R, a to znamená, že na té smyčce jsem v tomto bodě a v tomto bodě to bude přibližně stejné, ano, kdežto tady se to liší víc. Zase prosím, je to přiblížení tím, že jsem daleko od té smyčky. No a udělám-li zase Taylorův rozvoj 1 lomeno R, dostanu zase Taylorův rozvoj, to už dělat nebudem, se rovná 1 lomeno R krát 1 plus y s čárkou sinus teta lomeno R. Několikrát je to na minus první, takže to je to, co dostaneme. No a když dosadíme, tak do výrazu za AX, tak první, co dostanu, je tady jednička. Ano, 1 lomeno R, to je konstanta. Já to napíšu. AX rovná -0. Lomeno 4 pi i, R je konstanta, to mohu vytknout. Ne, jo. Integrál přes L. R. A tady budu mít dx. Dx čárkou plus y s čárkou sinus teta lomeno R. Dx čárkou. Takhle, ano, prosím vás, mám tady dva integrály, napsal jsem to tímhletím způsobem, snad to. Na to nevadí. No a to se rovná. Integrál s dx čárkou mi dá, co mi dá integrál s dx čárkou po uzavřené křivce? Haló? Pokružnici. Integrál dl pokružnici se rovná čemu? Pánové, dámy, nule,
Jo? Když to máte na kružnici, pro každou šipku najdete obrácenou. A podle toho, jak jsme si minule odvozovali Amperův zákon, tak to platí nejenom na kružnici. Pro jakoukoliv křivku integrál dx mi dá nulu, takže ten první integrál mi dá nulu, zůstane druhý integrál, to se rovná mínula lomeno 4 pi. A teď tam budu mít r na druhou integrál přes l s čárkou. Tady máte čárka l s čárkou. A tam je sinus theta y s čárkou dx s čárkou. Ano? To se rovná mínula lomeno 4 pi. Tady mi chybí ještě proud. Krát i. A integrál y s čárkou dx s čárkou, to není nic jiného než plocha. Takže tady budu mít teď sinus theta lomeno r na druhou, ano. A s s čárkou. A s s čárkou je tato plocha. Ukážeme. Jo, prosím. Y a delta x jsou tyhle ty obsahy a když to zintegrujete kolem dokola, tak dostanete celou plochu. Jasný? Ano. Jo? No. A ten závěr z toho, co dostanu, tohle to jsme udělali pro AX. A když to udělám obecně, podívejte se na to, tady mám. Jo, sinus theta S. Já když teď udělám takovou věc, že tomu S čárkou přiřadím vektor, tak můžu psát, že to A, jo, můžu S čárkou byla to rovina smyčka s čárkou a se rovná mínula lomeno 4 pi i a teď tady mám s čárkou krát r lomeno r na třetí. Jo, prosím, protože sinus theta je úhel mezi tím vektorem tady mým R a tou osou Z, to znamená mezi kolmicí na křivku, takže nic jsme na obecnosti tím neubrali a to se rovná mínula lomeno 4 pi a zavedeme si Ampérův magnetický dipolový moment. Jenom magnetický dipol a to se rovná M. Všimněte si, že ten vztah bude, za chvilku napíšu, podobný jako pro dipolový moment elektrický, přičemž to M budeme mít definováno jako I krát S, proud, který obepíná plochu a ještě tam je jedna taková maličkost, takový zádrhel, že musí být pravo. Ano, to znamená pravotočivý, jako máme všechno.
I tady bude M v tomto směru. Takže tímhletím bychom to dopočítali. No, tady prosím z toho, co jsem teďka řekl nebo ukázal, tak je snad pochopit, jo, a dostal jsem vektorový potenciál. Jak bych z toho potom dostal vektor magnetické indukce, takže udělám rotaci B. Jenom bych tady poznamenal, jestli si vzpomínáte, že pro magnetický dipol, tak to bylo 1/4π/0 P×R/R³. Pro normální elektrický potenciál a pro magnetický dipol. Srovnáme-li, vidíme, že to je vlastně podobné. Epsilon 0 ve jmenovateli, mi 0 v čitateli a vektorový součin nahradíme skalárním. Někdy to jde, někdy to nejde, mám vektorový potenciál, musím dostat vektor. Prosím zase, pro to zapamatování je to celkem jednoduché. Důležité je, že tady ta plocha S má jednu kolmici, ale dvě orientace, může mít ten vektor nahoru, dolů a my to uděláme tak, aby to bylo pravotočivé. Zase konvence tím pádem, jo, kdyby to bylo levotočivé, musím tam dát znamenko mínus a tím to zase jde. No. Tohle bylo pro tu kruhovou malou smyčku. Kdybych měl udělat obecnou smyčku malou, prosím vás, zase můžu použít toho přístupu, jako jsme udělali u Amperova zákona. To znamená, mám kroužek a pak, když tam budu mít takovou křivku, tak ukážu, že ty příspěvky tady jsou stejné jako ty příspěvky tady. Rozumíte mi? Víte, co myslím? Haló? Aspoň někdo. Jo? Mám kruhovou smyčku a pak udělám takovouhle smyčku pokroucenou. A můžu ukázat, že ten příspěvek, tady to je takhle, tady to je bude takhle, to je, ten průměr do toho směru je menší, ale ta křivka je zase delší, stejně jako u odvození Amperova zákona. Prosím, ozvěte se občas, abych neměl pocit, že si povídám sám pro sebe. Takže tolik k tomu. No a to odvození zase pro rovinou smyčku, prosím, já se podívám, myslím, že to máte ve skripte. Magnetický dipol. Ne. Ne. Nevím. Nevidím to tam také. Jenom tady napíšu sérii vztahů pro obecnou smyčku, ne pro kruhovou. Zase prosím vás, matematické odvození. Z toho, co jsem dělal před chvílí, by to mělo být pochopitelné daleko víc, o co se jedná. Tady mám obecnou smyčku. Tohle to je výpočet vektorového potenciálu, zase R. Využiju. Myslím, že to je poslední identita, kterou máte ve skriptech. Jo, tenhle ten integrál dl s čárkou lomeno r přes l se rovná integrál přes s minus gradient. Zase čárkovaný gradient, protože r je 1 lomeno r je r minus r s čárkou, tak ten čárkovaný gradient má význam, že se mi tam objeví obrácené znamenko. Krát ds. A tohleto se rovná mi 0 lomeno 4pi krát i přes s ds krát r
lomeno R na třetí. Zase znamenko mínus mi tady přehodí ten součin gradient 1 lomeno R je mínus R lomeno R na třetí. Mínus, mínus, jo? Mínus, mínus, takže mi to dá tento výsledek. A toto se rovná přibližně mínula krát. Zase pro to moje přiblížení IS krát R lomeno R na třetí. A tady budu mít 4 pi. Prosím, tohle to je odvození zase. A tohle to bude magnetické pole. Moment. Takže magnetické pole smyčky. Teď, jak spočítáme vektor magnetické indukce, kterou ta smyčka vytváří, B se rovná rotace. A to se rovná, spočítejte prosím, to se rovná minus mi 0 lomeno 4 pi krát gradient m krát r lomeno r na třetí, to se rovná gradient m krát r, jo, dopočítat prosím, a to se rovná mi 0 lomeno 4 pi 3 m krát r lomeno r m krát r lomeno r na pátou minus m lomeno r na třetí. Zase je to jako ano. Když se na to podíváte, tak to dostanete úplně stejný výraz pro vektor pro intenzitu elektrického pole z toho potenciálu pro výpočet, takže to bude stejné. Tak, tolik k tomu a vrátím se k té síle na proudovou smyčku, prosím vás, zase tady, to je to, co jsem vám ukazoval na tom obrázku. Poprosím vás, prosím, tohleto dopočítejte celé. Až to dopočítáte, tak zjistíte, že umíte zacházet i s gradienty, rotacemi a podobně. Ano, prosím. Není to úplně složité, je to jenom prostě aplikace jednoho pořád. Jo, jedné operace za druhé, záčko dosadíte a budete počítat. Hledat identity případně, nebo si je domyslet. Nebo najít. Domyslet to asi nejde. Hledat nebo najít. Hledat nebo dopočítat identity, vypočítat identity. No, takže přejdeme k té síle na proudovou smyčku. To je to, co jsem ukazoval na tom obrázku. A nejedná se o nic jiného, než o Lorentzovou sílu na ty dva dráty. Takže já už ten obrázek popisovat nebudu. Já si vezmu drát, kde mi teče proud sem. Tenhle ten proud mi teče tam. A vložím to do magnetického pole B. Vnějšího homogenního. Ano? Jo, homogenní. Prosím vás, ve skriptech to máte uděláno pomocí zase matematického aparátu a výpočtu. Tady si to můžeme představit. Nechť tady mám nějaký úhel alfa. Tohle to je nějaký vektor L. Tady působí Lorentzova síla dl krát
DL krát B, DL krát B, tak působí sem. Tady působí Lorentzova síla. Sem, tou smyčkou mi teče nějaký proud, ano. Tohle to bude L, tohle to bude D. Já to mám v poznámkách obráceně, snad to nespletu. A B se rovná konst, to znamená všude stejně. No a ta Lorentzova síla, to jsou vlastně té dvojice sil, která mi to bude natáčet. Síla F se rovná zase I. Tady poteče takto proud I krát D krát B. Jo, prosím, to rameno tam je D a ta vzdálenost mezi těmi dráty je L. D je určitě kolmena B, protože tak jsem si to zvolil, že v tom homogenním prostoru ta smyčka je umístěna přesně, jako jste to viděli na tom obrázku, který jsem ukazoval na začátku. Takže to je Lorentzova síla. Velikost té síly F se rovná I dB. Je to na sebe kolmé. A to, co... A ta síla tady je vlevo, tady je vpravo, stejně velká. Takže tou smyčkou mi to nějak nikam hýbat nebude. Jenom mi to bude natáčet. A moment síly N, to se rovná L krát F, L krát FL a velik tom, jo, to se rovná I krát, nebo L krát I krát D krát B krát sinus alfa, protože to L je sklopené v určité síle, normální moment síly a krát E, moment síly bude E kolme, prosím vás, moment síly zase bude E kolme k této rovině, to znamená, že to bude, jo, mám síly, které jsou tady v rovině a ten moment musí být kolmý k rovině zase definován. L krát D je plocha, takže zase mám I krát S krát B krát sinus alfa krát E zase kolmé jediný vektor, který tam je. A tohleto I krát S je zase krát kolmý vektor je M, proud krát plocha krát vektor kolmý, tohleto je M krát B a mám k tomu kolmý vektor a sinu, takže můžeme napsat rovnou, že to je M krát B, ano. Poznámka M krát B se rovná M B. Sinus alfa krát M kolmé. Ano, M krát B z definice skalárního součinu rovnou tohle to můžeme udělat. Takže takhle, když si vzpomenete na toho elektrické pole, tak tam to bylo, že ten moment síly N se rovnal P krát E. A vidíte, že vlastně to vyjádření je stejné, akorát, že tam mám z toho jednoho momentu druhý. A pokud budu mluvit o potenciální energii natočení, zase prosím vás, nebudem to tady dělat,
ale pro tu Langevin-Debajevu teorii je to potřeba. Víte z mechaniky, že pro rotaci tělesa platí stejné, pro rotaci tělesa kolem bodu platí stejné vzorce jako pro jednorozměrný pohyb, akorát, že všechny veličiny, ta délku nahradíte úhlem a ostatní veličiny nahradíte momenty. To znamená, že V se rovná integrál N krát D alfa. Prosím, jo, to N je velikost, tam to tady vezme jenom velikost, protože to mám kolem pevné osy. Tady se mi to, nechce mi to otáčí kolem středu. N krát D alfa, to znamená, tohle to se rovná zase v rychlosti n krát alfa přes od nuly po nějaké naklonění alfa, to se rovná minus i s b cosinus alfa. Jo, když tam dosadím derivace sinu je cosinus plus nějaká konstanta, a to se rovná minus m krát b. Skalární součin potenciální energie, zase plus nějaká konstanta. Jak to bude s obecnou smyčkou? Prosím vás zase, představme si obecnou smyčku nějakou k magnetickém poli, ano. Zase magnetické pole bude mít tento směr, homogenní magnetické pole, b. A já si tuto obecnou smyčku rozsekám na takovéto obdélníčky. Tak, když ta smyčka bude vůči této ose, tato osa je kolma na magnetické pole, ta smyčka vůči této ose bude sklopená o nějaký úhel zase alfa. A zjistí, rozsekáme si to na malé kousičky a zase všimněte si to, co jsme dělali u Amperova zákona všude. Tady na konci mi ten proud teče tímhletím způsobem. Ta síla mi působí jenom na tuto složku. To znamená, že já když to rozsekám na malé smyčky, tak dostanu vlastně součet jednotlivých malých smyček. Každá ta smyčka bude mít, na každou tu smyčku bude působit moment síly. Tady to je I krát S, kde S bude plocha jednotlivé, jo? Suma I krát SI. I krát SI. I krát S, I krát B krát sinus alfa. Zase tohle to bude ten úhel alfa. Prosím, teď jedu asi rychleji, ale mohlo by to být pochopitelné. Důležité je, že vlastně ten moment síly bude součet všech momentů sil na všechny tyhle ty pravouhle smyčky, které jejichž délka je daná délkou té obecné smyčky, kterou jsem tady vytvořil. A ten výsledek bude zase stejný jako u té pravouhlé smyčky, akorát, že ta plocha bude jiná, protože to bude součet všech těchto plošek a proudů, které tady tečou. A pokud tady na konci ten proud teče šikmo, tak ta síla bude stejná jako na proud, který by tekl kolmo, protože tam mám v té síle Lorentzově vektorový součin. Tak víc asi k tomu říkat nebudu, a ten výsledek bude zase stejný, že ten moment síly bude zase, i pro tuto smyčku ten moment síly bude roven n krát m krát b. Ano? Takže my jsme to udělali napřed pro takovou tu obdélníkovou a pro obecnou smyčku to bude stejné. Vidíte to v tom někdo?
Ano. Jo, prosím, mělo by to být celkem zase. Jo, když budu mít tu smyčku tady, tak se podívejte, takhle si vezmu smyčku. Já tím, že půjdu potom v limitě k nule, tak to samozřejmě bude přesné. Ten proud mi tady teče takto. Ta kolmá složka je tato složka a jedině ta kolmá složka mi vchází do toho vektorového součinu. Tady totéž, takže ten ta moment, který bude působit na tyto dva konce této smyčky, bude stejný jako na, kdybych tam udělal obdélníkovou smyčičku a já ty smyčičky budu zmenšovat a sčítat, takže ten výsledek bude stejný. A z toho je taky vidět, proč bylo takový hodné vlastně zavíst ten dipolový moment. No jo. Něco nestíháme, ale to nevadí, prosím, já udělám ještě jednu věc. Zase odkážu vás na skripta, když vložíte do nehomogenního pole tuhleto magnetickou smyčku, čemu se rovná síla. Ale mám ještě nějaké minuty, tak já to zkusím teďka odvodit krásně a řekl bych dokonce i inteligentně. A je to nehomogenní pole. A teď prosím vás, teď využijeme toho, že vektor nebo že magnetické pole nemá zdroj. Takže my využijeme toho, že integrál BDS se rovná nule. Tady je velké S. Takhle, jo? Přes S. A vezmeme a tu smyčku teď si skutečně představíme jako prstýnek. A zase prosím, bez újmy na obecnosti, já si ten prstýnek postavím tak, že bude postavený ve směru osy Z, nechtě to takovýhle váleček, prosím, spíš, říkám ve skriptech, to máte odvozené matematicky, tady mám něco, co si umím představit, takže tady mám prstýnek. Jak jsem na soustavu souřadnou, takhle, Z, Y, X a tohle to bude nějaké malé delta Z a poteče mi tady proud, I, tímhletím způsobem, po obvodu toho prstýnku. A co je na tom krásné, já tady budu mít nehomogenní pole. A to, co mi s tím prstýnkem teď bude hýbat ve směru osy Z, bude jenom to pole, jenom, jo, tohle to bude B, a to, co mi bude hýbat ve směru osy Z, bude, tady budu mít takhle taky třeba B. A to B můžu rozdělit na BZ a B radiální. Radiální znamená kolmé k tomu prstýnku, ano? Takže mám B radiální, když tady budu mít ten vektor elektrické indukce, magnetické indukce v tomhle bodě, tak si ho rozdělím na takhle na B zpět černou. Takhle na B radiální a BZ. Tady mi teče proud. To BZ mi bude dělat to, že mi ten prstinek roztahuje, případně stahuje dohromady. A to B radiální mi bude způsobovat to, že se mi ten prstinek bude pohybovat ve směru Z. Teď, prstinek je tuhý, teče mi proud, takže nebude možno ho ani stáhnout, ani dostáhnout. A jediná věc, která mi ten prstinek jako bude s tím prstinkem pohybovat, v tom nehomogenním poli, bude to radiální pole. V tom homogenním poli ta síla na každý kousek toho prstinku bude vlastně stejná, nebo na opačné kousky prstínku bude stejná a nebude mi to s tím prstínkem hýbat. Bude mi ho jenom naklápět. Ano? Kdežto v tom nehomogenním poli ta síla může být jiná. A teď, já využiju tohoto výrazu, prosím, a teď se na to jenom soustřeďte a uvědomte si, jak je to krásné.
Já využiju tohoto výrazu. Vím, že to, co mi s tím prstínkem hebe nahoru dolů, je radiální složka. A ta radiální složka je ta část toku vektoru magnetické indukce povrchem toho prstínku jako uzavřenou plochou. Když si vezmu tok celkový, takže rozdíl toku mezi BZ tady nahoře a rozdíl toku mezi BZ tady na té spodní podstavě, ano, ještě, já to udělám velké. Tak, a tady mám ten můj vektor B, tady mám nějaký vektor B na tom povrchu a rozdíl toho toku tady těma podstavama nebo součet toku těma podstavama plus tok pláštěm musí být rovné nule. To znamená, tok tím pláštěm není nic jiného než radiální složka krát obvod. Dokonce integrál radiální složky přes obvod. Prosím vás, ale ta síla bude v každém bodě působit podle velikosti radiální složky. Takže já, když budu znát ten tok té radiální složky po obvodu, tak rovnou jsem z toho schopen určit sílu, která mi působí na ten prstínek. Ten prstínek bude mít nějakou výšku delta Z. No. A tady ten tok bude dán čím? Tak to napíšeme. Ten integrál VdS bude roven. Tak. A teď to bude tady mám radiální, teď budu mít, prosím, s těma znamenkama, teče mi proud tady, to znamená S mám nahoře a bude mi působit na to Lorentzova síla dl krát L. A Lorentzova síla bude působit, jo, pokud mi teče proud takto, tak ten magnetický monopol je nahoru a Lorentzova síla působí dolů, je to tak dl, jo. Jo? F Lorentzova. Jo, prosím, zase DL, pokud mi teče proud tímhle způsobem, abych měl to M kladné. Takže takhle mi teče proud a ta Lorentzova síla bude působit v tomto poli, když směřuje nahoru dolů, když směřuje dolů nahoru. zkusíme to spočítat, tenhle ten tok, ten se bude rovnat. Ten se rovná nule a to se rovná B, no integrál zase přes postavu BZ, Z plus delta Z krát DS. Horní, ano, to je horní podstava. Minus integrál přes spodní postavu dolní zase BZ Z DS. Jo, prosím vás, toto je to přes tuto postavu. Teď tuhle tu označíme třeba zeleně. Toto je to přes tu spodní postavu. Tam to teče dovnitř, tam to vytéká. A k tomu toku nám přispívají jenom zetové složky toho vektoru magnetické indukce. A teď plus B radiální, tady uděláme integrál přes plášť, B radiální krát DS, ano. Tady hraje roli jenom ta radiální složka. A já když si spočítat ten integrál přes plášť a radiální složku, takže integrál přes plášť B rad krát DS se bude rovnat, co tady budu mít, minus integrál přes O horní BZ
z plus delta z. O horní a odolní je stejná, takže to bude minus plus. Tady to tady už můžeme dát jenom podstavu a tyhle ty dva můžeme spojit. BZ, Z. Tady budu mít DS. Jo, tady jsem využil toho, že magnetické pole nemá zdroj, to znamená, že integrál BDS se rovná 0 přes uzavřenou plochu. Tím jsem spočítal BDS přes plášť jako BDS přes tuto plochu. A toto mohu napsat, plášť, ano. Vrat. To DS s plochou to bude rovno, aspoň co, nebo zpátky. B radiální krát DS, to je skalární součin, to má stejný směr, tady jsem to neměl dávat vůbec už. Tady jsem to taky neměl dávat. Jo, prosím. Tady taky ne. Prosím vás, tím, že už je to na sebe kolme, tak tady to nemá co dělat. Tam je to v pořádku, to jsem zvoral. Tady má být jenom SS takhle. A tady to taky nemá co dělat ten vektor. Omlouvám se, že vám takhle trošku motám hlavu. Nerad. Takže B radiální krát DS, to je B radiální krát DL krát delta Z, protože ta výška byla delta Z. A tady mám teď integrál přes, ne přes plášť, ale přes obvod. Jo, integruji jenom přes to DL. No a když pak budu, jo, tohleto krát DZ a tady dostanu integrál přes tohle, takže to se bude rovnat minus přibližně. Zase máme malou smyčku. A tady z toho dostaneme, že to bude minus dbz. Jo, lomeno dz krát dz. To můžu vydělit. Delta z vynásobí delta z. Udělám limitu. Takže to je přibližně a krát pi r na druhou. Proč? No, protože jsem měl prstínek a r je průměr toho prstínku, což jsem zatím nevyužil, ale to zas tak moc nevadí. A teď, když si vezmeme tu sílu, prosím, tak síla je I krát DL krát B, ano? Takhle, Lorentzova síla na ten úsek DL. To znamená, že tady na ten úsek DL, a tady víme, že je všechno ke všemu kolmé. Tohle to dejme bokem, to je F Lorentzova. Takže ta výsledná síla je skutečně tenhle ten integrál přes ten obvod. Takže ta výsledná, nebo to je to delta F. A ta výsledná síla potom F je integrál přes obvod. Obvod. A mám tady B radiální DL delta Z krát I. Ano? I krát DL krát B je síla. Krát DL krát B je síla. A tady to vydělím teda delta Z, takže to tady už. Tady, jo, dobře, to tam je v pořádku. Takhle. To je ta síla,
která působí, a tohleto se rovná přibližně, zase minus dbz, lomeno dz, delta z se mi zkrátí i p r na druhou. Ano? I pi r na druhou. Pi r na druhou je velikost té podstavy, takže toto je m. Prosím vás, ale ještě teď si uvědomme, že jsme si řekli, že v tomto případě to m míří proti, jo? M míří nahoru a síla Lorentzova míří dolů. Ještě jednou. I krát s, i krát S míří nahoru, protože jsme řekli, že to bude pravotočivé. Proud obíhá tímhle způsobem. A my tady máme znamenko mínus pro tu sílu, nebo pro tu velikost síly v tomhle případě. Tohle to je M, akorát, že tam nemám teďka ten směr. A ten směr jsme řekli, že bude pravotočivý a síla bude dole. Takže pokud ten směr vezmu pravotočivý, síla bude dolů, ano, směr je pravotočivý, síla je dolů, takže to všecko sedí a to pole BZ minus BZ nahoru bude, to pole BZ nahoře bude větší než to pole BZ dole, takže pak dostanu vztah, že to je, tohle to je MZ. Jo, to bude zetová složka v tomhle případě, protože vzal jsem si ten prstínek tak, že směřuje celkem směrem nahoru a dostávám, že to FZ tady můžu vzít rovnou delta FZ. Měřím jenom sílu ve směru Z, žádná jiná tam nebude pro ten prstínek, ale obecně, kdybych tam nastavil tu soustavu souřadnou jinou, ta síla bude stejná, jenom že to nebude FZ, ale bude to rozděleno do těch ostatních složek taky, takže potom to v tom obecném případě dostanu, že to FZ se bude rovnat M krát gradient BZ. Prosím, ten výpočet, jo, M krát gradient, to je špatně zase BZ, takhle, jo. Gradient bude vektor, takže dostanete jednotlivé složky té síly. A dostávám pro tu sílu stejný vztah, že F se rovná M krát grad na B. Prosím vás, tohle to je síla, která působí na proudovou smyčku s dipolovým momentem magnetickým M v nehomogenním poli B. Kdyby to pole bylo homogenní, gradient toho bude roven nule, takže tam ta žádná síla působit nebude. Trošku jsem to dneska přetáhl, prosím, nezlobte se. Je těch informací hodně. Tamto, co jsem říkal, zkuste si to dopočítat, aspoň ke zkoušce. Za prvé trošku víc pochopíte, za druhé tam budete trošku pracovat s tím gradientem a divergenci a rotací a takovéto matematické odvození na základě vztahu z té vektorové analýzy máte ve skriptech. Já jsem to chtěl udělat trošku, abyste chápali, v čem je ten problém. A tady na tom posledním přístupu se mi líbilo to, že vlastně já neznám přesně to pole radiální, ale vím, že dB lomeno dz krát ta plocha je to radiální, ta radiální složka pole, protože něco mi tady vyteče a ten rozdíl musí vytéct tady a ten vytýká přes tu radiální složku. A na tu Lorentzovu sílu mě zajímá pouze ta radiální složka a to je asi vše, co bych k tomu měl. A pokud si vezmete ty vztahy v těch skriptech, tak si je prosím projděte. Dá se to spočítat.
Já to z toho nepochopím. Tady aspoň trošku něco chápu, co se tam děje. Takže to je vše, co bych dneska měl. A prosím, nějaké otázky, jestli máte. Já se ještě podívám, kolik vás tam zbylo. No, tak ještě vás tam pár zbylo. Dobrý. Tak prosím, ptejte se. Já vím, že je to hodně, že je to fofr, teda to, jsem si toho vědom, prosím. Je těch informací najednou hodně a dokonce občas jsou i komplikované. A ještě toho bude víc, ale já jsem se daleko víc zdržoval u té elektřiny, protože tam to bylo celé nové, šlo o to, abyste to pochopili, kdežto tady je to vlastně už hodně aplikace těch věcí, které jsme tam měli, to znamená Lorentzova síla, místo elektrostatické síly a jinak ty závěry a výsledky jsou dost podobné a proto pamatování si minula místo jmenovatele do čitatele nebo místo čitatele do jmenovatele a v ostatní vztahy jsou podobné. A příští hodinu to zase trošku naroste a já některé ty věci samozřejmě takové podrobné dělat nechci. Já chci, abyste tomu rozuměli, co je ten Amperův zákon, k čemu je dobrý, jak se počítá magnetické pole. A to, co budeme mít příště, bude vektor magnetizace, to znamená hustota těchto dipolových momentů. A uvidíme, jak se ty magnetické dipoly chovají v magnetickém poli. Na rozdíl od elektrického pole, kde se nastavují obráceně, tak tady se nastavují ve směru magnetického pole, to si taky odvodíme. Jo? Takže magnetické dipoly mi zesilují to magnetické pole. A je to tam vlastně otázka ty diamagnetismu, paramagnetismu a ferromagnetismu, zatímco u toho elektrického pole jsme měli pouze dielektrika a něčím jiným jsme se nezabývali. Tak já skončím. Mějte se hezky a prosím, když tak napište maila nebo něco, kdybyste něčemu z toho nerozuměli. Já jsem tam taky mohl udělat nějakou chybu někde, jak se snažím to říct. Ale snažím se hlavně, abyste viděli ty obrázky, abyste si tu matematiku trošku skrze vás fyziku přiblížili a pochopili. Jestli ne, naschle. Díky. Naschledanou. Naschledanou.